Tak na zdraví! Na zdraví. No, no tak dělej, ale. Ale na mě tam nic... Ale zbylo. Legáru jdu ještě pro jednu. No. Tak co, můžeš mi vysvětlit, jak se ti to děje, že máš vždycky ještě jedno peníze? Ježiš, tak mi půjčíte no, na tu, ten jeden peníz, na to jedno pivo. Ne, ale to já jako neříkám, jako, ale to já jako ti nevyčítám. Já to taky nechápu, mě taky přijde, že je mám nejhezčí. No, tak to se... Můžeš rovnou ještě pro jedno. Ještě jedno. No, může mi trošku líp. Mě je teďka úplně bajk. A to je teda poslední, nebo si dáte ještě? To je poslední. Tak tady ale tohle potřeba, tak já vám to musím dát, no. Já už nemám ani flokálky. A já už nepotřebuji ani flokálky. To je dobrý, to je dobrý. Tak vyrazíme. Tak asi jdem. Tak jo. Prosím tě. Tak děkujeme. Obličky, já ti pomůžu. Ježiš, tam už je. Teda, ale... Holky, já nevím, co já řeknu tomu svýmu. My jsme propili všichni peníze. No, takže... Tak, no, tak já nevím. Já už tak nic neřeknu, až to jdu. Tak on mě zvěřuje, že já už nemůžu. No, ale tak... Podle mě holky se něco musí stát. Nějaký zázrak. Pomodlíme se k panence Marii tady. Ta nám pomůže. Ať to dojde. Holky koupíte. Co to v té kapli je? Hele, podívejte, to je skvělé. No, tak jo, tak, tak jdem dál. No a co, počkej, ty si ho takhle bereš, to si snad rozdělíme, ne? No to teda ne. Jak si rozdělíme, jako rozstředíme prsty, jo. No, tak nebo ho prodáme do zlatnictví a to dostaneme každá jo, tolik, že by mu no, ale oni budou vědět, že jednou kradli v kostele a... Jsou hříšný myšlenky, že by mu krást v kostele. Holky, já mám nápad. No, jsem s tím. Vezme si ho ta, která nejvíc vypeče svýho starýho. Jo. Tak platí. Jo. Tak. A jdem domů. Ahoj, Johane. Čověče, to by si nevěřil, co se mi dneska stalo ve městě. To by si, čověče, musela jsem utratit všechny naše peníze. Počkej. Tak... Ale zvolili tě opatem. Já jsem, hele, opravdu potřebovala se mě podplatit, ale ty stejně nic neděláš. Ale teď já ani nevím. To se ti bude líbit. Ale prosím tě, s tím se nikdo nenarodí, to se naučí. Tak dobře, hele, to si takhle vezmeš. Ty můj žen byl rabí. Nejsem tě. No to přijde, hele, já to si takhle umím. Prosím tě, to si vezmeš. Ne, ne. Vezmeš si čepici, knížku. Když už mi teda zvolili, máme si ještě. Tak ty takhle přehodíš, takhle oni to nosej. A ještě tady tohle červený. Tak. A to takhle vejdeš, jo, a budeš chodit a říkat občas. O, hříchu, věda, hříchu. A on k tobě ten Bůh přijde, věš. O, hříchu, věda, a hříchu, věda, hříchu, věda. Plámové utečejí na Franky, Frankové na plámy, Kuba platí rumem. Ty by si jenom pořád zajímal o svět a jak se mám já? Jak se mám já, se ani nezeptám.
Jo, jak se máš? Jo. Dobře. Jo. A děje se něco? Ne. No, bolí tě něco? Ne. Počkej, Martíčko, bolí ti něco? Ne. Jo, bolí, to víš, že se něco děje. Ježiš, a co? No, já můžu nějak pomoct? Už měsíc mě píchá v boku a píchá mě tady v zádech. Máme masti, počkej. Máme masti. A zrovna to ne. Šla jsem za bábou kořenářkou a ta mi pověděla, že jediné, jak se to vyléčí, je když vypiju dřeň zubů. A musí to být tvůj zub. Ženská. Oh, my God.
tak jdeme, jo. Kamel, přilož kamel, tady kamel. Tak, kolože to, kamel, pojď. Tak tady za 4 hodiny buďte.